Rathgeber je tradiční výrobce, ale zároveň i inovativní firma využívající nové technologie. Svět designu vnímáme jako svět nových inspirativních myšlenek. Věříme, že naše technologie mohou nabídnout mnohem širší možnosti než jen produktový štítek. Prvním krokem k technologické revoluci je designérská soutěž. Hledáme opravdu vizionářské nápady a postupy, které naznačí, kam se můžeme v budoucnosti vydat. Zajímá nás vytváření nových funkcí, hledání dalších možností nebo skládání více funkcí dohromady. Pohled do budoucnosti a vize, která se dívá dál než na příští sezónu. Proto jsme oslovili organizaci Czech Design a věříme, že naše společná soutěž přinese nové možnosti.